Kraj může mít nemocnice a jejich vybavení na té nejmodernější úrovni. Nejdůležitější součástí však vždy budou lidé. A to nejen lékaři a zdravotní sestry, ale i ostatní nelékařský personál. Bez nich to zkrátka nejde. Jejich role v nemocnicích je zcela klíčová. Proto byly letos opět vyhlášeny osobnosti nemocnice Zlínského kraje. Dáváme zaměstnancům možnost ocenit ty nejlepší z nich mezi sebou a jejich očima. To znamená nejen třeba odbornost, ale také nějakou míru empatie, nějakou míru kolegiality, vůbec to, jaký mají vlastně vztah ke svým kolegům, takže proto toto ocenění a já jsem moc ráda, že všechny čtyři nemocnice nominovaly do všech kategorií. Předání ocenění se uskutečnilo v Baťově vile za přítomnosti představitelů nemocnic i Zlínského kraje. Nechybělo ani předání zvláštní ceny představenstva za mimořádný přínos. Tu si za krajskou nemocnici Tomáše Bati ve Zlíně odnesla vrchní sestra onkologického oddělení Bohumila Vojtová. Neuvěřitelně si vážím tohoto ocenění. To, co znamená Filmová akademie, předávání Oscara, je pro mě Oscar v našich podmínkách, v naší společnosti a udělené představenstvem naší nemocnice. Hlavně musím říct, že tuto práci nesmírně miluji, opravdu nesmírně. A proto mým motem je, že když je člověk šťastný, že pomoc rád rozdává. A když je nešťastný, tak tu pomoc rozdávat prostě musí, aby byl šťastný sám. V kategorii lékař získal ocenění například Tomáš Bár z chirurgického oddělení Vsetínské nemocnice. Věnuje se léčbě obtížně hojících se ran a operativě nádorových onemocnění prsu. Hodně mě to potěšilo a tak jako i povzbudilo a dalo takovou jako chuť do další práce, že to má smysl a že, jak bych to řekl, i mě to až tak dojalo, že prostě si mě takhle jako vybrali, že dobře se ostatním kolegům se mnou pracuje. Někdy je to těžké, protože ti nemocní lidé hodně tu energii odčerpávají, ale zase člověku udělá velkou radost, když se podaří někomu pomoct, někoho uzdravit. O slavnostní atmosféru vyhlášení se postarala živá hudba, a to v podání žáků konzervatoře Pavla Josefa Vejvanovského Kroměříž.